Ahoj, jsem Kai. Vítej v mém hedvábném světě. Pracuji teď na cyklu domovy a hlavním námětem se pro mě staly domy v různých podobách a formách. Jak vidíš, opět jsem si nejdříve nachystala základní obrysy konturkou, která musí pořádně zaschnout, a pak jsem se pustila do malování. Tentokrát maluji malý formát, jen 28x28 cm. Říkala jsem si, že to bude trochu rychlejší a jednodušší proces, a ono ne. Ano, je to sice menší plocha na vyplnění, ale časy na schnutí jednotlivých vrstev a pauzy na zafixování a seprání jsou vlastně pořád stejně dlouhé. Tady můžeš pěkně vidět jednu z možností, jak pracovat s hedváby. Když zde maluji okenice, dělám to rovnou z ruky, bez kontury, a přesto mají relativně přesně definovaný tvar. Je to tím, že jako podklad nemám jen čisté hedvábí, ale je tu už jedna vrstva zaschlé růžové barvy. Proto se ta modrá skoro nerozpíjí. Teď to trochu zrychlíme. Přidám pár razítek a barevnou konturu kolem domku, nějaké detaily a stíny. V nějakém z minulých videí jsem slíbila, že blíže popíšu, jak na obrazy aplikuju zlatou fólii. Tak tedy, jako první nanesu na místa, kde chci mít zlatou textil medium od Marabu. Vrstva by neměla být moc silná, jen tak akorát. Potom přiložím zlatý plátek, teda jakože zlatý plátek, a opatrně přejedu suchým štětcem. Se zlatými plátky se dost špatně manipuluje a většina lidí ho přenáší právě na štětci, ale mně se to nejlíp dělá suchýma rukama. Odstranění zbytků musím provést vždy, až je lepidlo pořádně zaschlé. Tak jo, pro dnešek by to stačilo. Uvidíme se příště. Tak čau.